Mm. Hmm. To chceš sežrat všechno? Mm-hmm. A proč to děláš? Mm. Protože musím. Proč musíš, ty máš tak strašný hlad, nebo? Nemám. No tak proč se takhle přežíráš hrozně? Protože... Když to je snad kilo. Já mám ještě další lednici. Protože já od zítřka budu držet půst. Já, ty se bojíš, abys neumřel. Mhm. Dáš si škvarkovat. Zacvičil jsi s tím pěkně teda, no. A jak dlouho to chceš držet? No, zítřek. Aha. A proč to budeš dělat? No, abych se našel. Cože? No já ti to přečnu. Abyste svůj život změnili významným způsobem, no, potřebujete zvládnout umění půstu. Rozumíš? Mhm. V naší kultuře soustředěné na rychlost a peníze je půst něco jako resetovací tlačítko, které vás vrátí zpět k tomu, kdo opravdu jste. Dá vám k dispozici čas, kdy budete v míru a naleznete sami sobě. Chápeš? Hmm. Já se zítra půjdu najít. Začneme úplně od začátku. Jo? Ty jsi řekl, že je to takový jako cool téma. Já si myslím, že my ještě jako v Česku tím tolik nejsme postiženi. Třeba v Americe tam je to jedno z největších témat vůbec, jaký existuje. Jsou tam desítky knih a stovky serverů a tak dále na téma různých typů půstu. A tady ono je, oni jsou různé. No právě, protože... Já myslím, že půst je v moderní době nežrat, víš? No, ale to tak jako nemusí být. To znamená, ten nejhorší a nejbrutálnější je sice krátkej, ale jmenuje se suchý půst a tam nesmíš nic. Ani nejíš, ani nepiješ. Jo. Pak je jako v uvozovkách tekutej půst, kdy buď piješ jenom čistou vodu, jo, to je jeden způsob. Já znám, jo. Druhý způsob je, že piješ šťávy z ovoce a ze zeleniny. Pak je jeden takový jako relativně mladý, moderní, a to je takový ta voda s tím javorovým sirupem. To možná si taky našel, že piješ jenom vodu s javorovým sirupem. Taky, ano, vodu s javorovým. No. A že tě to jako vyčistí. A pak jsou takový ty částečný půsty, kdy vlastně jíš jenom něco. Znáš termín postní jídlo? To jsou takový ty... To znám samozřejmě z historie. Ano, a známe to z historie. Ale tam to mělo důvod, že jo, nějaký, tam to mělo... Ale je to zase určitá forma půstu. No a tou nejmodernější formou jsou přerušované půsty. Přerušované půsty, já znám přerušované úplně jiný věci, ale půst, dobře, vysvětlit mě. Ano, a ten je v podstatě zase dvojího druhu. Jeden z těch druhů je, že vlastně vynecháš jídlo na 24, 36 nebo 72 hodin. To znamená, hladovíš, to je jedna ta část, to znamená úplně vynecháš. A druhá je, tu bych nenazval jakoby úplně takovým jakoby tím striktním půstem, ale spíš přerušovaným krmením. To znamená, že ty nemáš dny bez jídla, ale máš svoje jezení omezené jenom na určitý počet hodin, který je podstatně kratší než období, kdy seš nalačno. Čili já mám své dny. Máš své dny. To znamená, zástupcem toho prvního, takovým tím nejznámějším, je systém 5+2. To znamená, že 5 dní v týdnu jíš normálně a 2 dny v týdnu nejíš téměř vůbec nic, anebo vůbec nic. Ale piju. Ale piješ vodu, fajn, čaj, kafe. Dobře, teď tak mi vysvětlej. Počkej, ještě ten druhej. Nejznámějším zástupcem toho druhého je 16+8. To znamená, že máš 16 hodin nalačno a během 8 hodin potřebuješ sníst to, co tvůj organismus potřebuje. Takže zpravidla se ti to smrskne na 2 jídla, snídaně, oběd, nebo oběd a večeře. A počkej, a pak je ještě jedna extrémnější forma, že máš 22+2, kdy máš 22 hodin nalačno a pak máš 2 hodiny hodování, kdy v podstatě ty 2 hodiny zase dojíš všechno to, co potřebuješ. Tak, a teď se v tom vyznej. To byla moje otázka. Vysvětli mi to, proč to vlastně všechno tohle dělám. Já mám pocit, že celý vlastně to nabralo otáčky, když se daleko více začalo mluvit o procesu autofagie. O procesu čeho? Autofagie. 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 Sebepožírání buněk. Nedělám si z tebe legraci. V roce 2016 japonský profesor Yoshinori Osumi dostal Nobelovu cenu právě za vysvětlení tohoto procesu. Což je v podstatě o tom, že ta buňka, pokud se objeví, že je poškozená, nebo ona si sama detekuje, že je poškozená,
tak sama sebe začíná restrukturalizovat, restaurovat. Když začíná být nemocný, tak ty buňky si řeknou, že jsou nemocný a začnou se opravovat? Ale ty jí to musíš nějakým způsobem umožnit. To znamená, ty jí potřebuješ dostat podle všech těch tezí do stresu a jeden z těch stresů je vynechání jídla. Jestli to teda přeložím do normální češtiny, znamená to, že když můžu být třeba nějak vážně nemocnej, jdu k doktorovi, ten mi řekne, hele, ne. Zkus přerušovaný ne. Půst a začnou, vystresuju ne. Sebe, tedy buňky, ne. A začnu ne. Se opravovat? Ne. Já si nemyslím, že tohle je ta pravá cesta. Já vím, na co asi chceš narážet, a to jsou různý onkologický onemocnění. Jasně. Kdy se to strašně často diskutuje, jenže tam je to v podstatě o tom, že studie na to samozřejmě probíhají, nicméně i ty studie říkají, že ano, někdy to může fungovat, anebo ne, někdy je to přesně pravý opak, že ten nádor se ti rozjede ještě víc. Takže tady v tomhletom případě bych to jaksi vůbec neriskoval. Mám si nasadit já sám vlastní půst, že se rozhodnu? Hele, pokud seš zdravej, nemáš žádný problémy, je ti mezi 16 a 60, nejseš těhotná, nejseš kojící, nejseš člověk, který je v blbým výživovém stavu, nejseš člověk, který má náběhy na poruchy příjmu potravy nebo psychické problémy, nejseš důchodce, tak potom si můžeš začít zkoušet různý typy hladovění a rozhodně tě to nezabije. Pokud ale problém máš a máš zdravotní problém, tak potom můžeš zkusit, ale vždycky po konzultaci s lékařem a nutricionistou. Je to v podstatě o tom, třeba nejvíce se přerušovaný půsty, to znamená to, co jsem ti říkal, že jíš jenom v určitý hodiny, testuje u lidí, který trpí diabetem druhého typu, poruchou tukového metabolismu a tak dále. To znamená, tam se to testuje a ty výsledky vychází docela dobře. To je půst doporučený lékařem, že? Ano. Ale to se bavíme o nemocném člověku. Aha. Ale v případě ty, že jsi zdravý a chceš žít ano, tak dochází mi logicky, že člověk jako chvilku hladověl, chvilku se zas měl dobře a zase chvilku hladověl. Přijmeš tu myšlenku toho, že období, kdy hladovím, tak ty věci bourám, to, co je rozbitý, odstraňuju. V období, kdy jim, tak zase ten organismus regeneruju a stavím. A máš to v rovnováze, tak pak je to za mě v pořádku. Ale pokud zblbneš a z jednoho extrému půjdeš do druhého, to znamená z toho permanentního jezení půjdeš do permanentního hladovění, nebo víc hladovění, který bude ještě o tom, že nebudeš mít ten jídelníček poskládaný tak, aby to tělo vlastně dostalo všechny živiny, které pro svůj život potřebuje, no tak se zase dostáváš do problému. To znamená, je to o tom, pořád o tom přirozeném, o té rovnováze. Tak je to pro mě prospěšný, nebo je to jenom tak, abych byl poš, cool? Já si myslím, že je to prospěšný. Jo, rozumím. Že naopak se začíná ukazovat, že spoustu problémů máme z toho, že pořád jíme. Že máme ten luxus v tom jídle a nedokážeme si nic upřít, že jíme strašně moc, že jíme stabilně, že nejsme schopní ani 12 hodin být dneska nalačno. Já chápu, že spousta lékařů s tím prostě nesouhlasí, protože pořád je tady ta teze, že máme jíst pravidelně a často a dostatečně, ale ten organismus taky potřebuje někdy strádat. Jako kdybys, to je to stejný, jak když sportuješ, tak taky tomu organismu napřed nakládáš a pak mu dáš chvilku odpočinek, jistě, aby on měl důvod v podstatě jít nahoru. Že? A s tím jídlem je to dost podobná situace. No jo, dobře, ale jak zakončíme tenhle ten díl? Přece vždycky říkáme kamarádi zlatý. No já myslím, že už jsme to jako řekli, že v podstatě je to o tom, že ano, ale s rozumem a ještě o znalosti svého stavu. Jo, takže řekneme lidem ahoj a ať se kouknou na bonus. No, já myslím, že jo, že to stačilo, ne? Kamarádi zlatý. Platí to, co jsme řekli před chvílí. A s rozumem.